co? Štěl. Přátelé u státní policie, silniční hlídky, všichni jsou v pohotovosti. Já mám oči všude. Jakmile se objeví, tak mi zavolají. Zavolají? Ano, zavolají. Co byste ještě chtěl, abych udělal? Abyste ho našel. Tak já vám něco vysvětlím. Náš milý Kocůr, jako se hraje. Je pitomec. Jasné, vždyť tu jezdí ve žlutém kabrioletu Krista Pána. Je to jako pěst na oko. Já ho najdu. A až to udělám, mohu navrhnout, Náš abyste Tommy. tentokrát přivedl posily. Posily. Nějaké soudruhy. Protože posledně vám to pěkně... Prosím, já to tam nemyslel. Nemusíte se brát posily. Ten muž je vaše chyba. Váš problém. Máte štěstí, že dýcháte. Velké štěstí. Omlouvám se. Mám špatnou náladu. Chodím na terapii. Máte den, abyste mi ho našel. Kývněte, jestli rozumíte.